OK, takže čau, já tě zdravím u druhého dílu z modpacku Create Above and Beyond. Pokud jsi neviděl minulou epizodu, tak naším cílem tady v tomto modpacku je prokousat se tady touto řadou questů a naším ultimátním gólem je dostat se na měsíc. Ale ještě předtím musíme postavit spoustu továren a získat hodně různých itemů. Tak, teďkon teda malinký recap, co jsme udělali v minulém díle, což byl vlastně první díl. Začínali jsme tady na tomto místě a vylutili jsme tady pár věcí a došli jsme až tady sem. A minul jsem teda říkal, že bych se chtěl podívat na tuto kapitolu, ale možná bude trošičku menší změna plánů. Já jsem si říkal, že tady tohle místo je takový sice hezký plochý, ale moc se mi to tady nelíbí, protože jak můžete vidět, ta tráva je tady taková škaredě zelená a vlastně tady toho moc není. A já jsem si říkal, že možná bychom se mohli trošičku přestěhovat, že bychom se podívali, jestli by tady nebylo třeba trošku lepší místo na bydlení a i ta tráva tady vypadá trošičku líp, no. Než se tam ale přestěhuju, tak musím ale ještě vyřešit takový jeden malinký problém. Víte, já tady mám opravdu velkou hromadu itemů. Už jak zminula tady ty různý stroje, tak tady různý bloky, různý oréčka, ještě jsem tady za kamenou trošičku byl těžit, takže tady mám nějaký další diamanty a další rudy. A tohle všechno je fakt hodně itemů a kdybych se chtěl přestěhovat přes takovouhle dálku, tak to by se mi do inventaře doopravdy jako zaraz nevešlo. Takže dneska, hnedkonc takhle na začátek, bych se rád podíval na jeden takový speciální modpack, který se jmenuje Improved Backpacks. Jo, budou to baťušky, tyjo. A my budeme potřebovat stringy a taky kůži. A to je celkem na nic, protože já moc kůže nemám. Schválně, jestli se dá získat nějak teda kůže. Leather, ok. A jo, můžeme tady vypéct vlastně, myslím, že to jde i přes speciál, že vypečeme rotten leather, ok. A rotten leather se dělá klasicky z rotten flesh. A teď si možná říkáte, na co vlastně ten rotten flesh, nebo vlastně, na co tu kůži a ten string budu potřebovat. A totiž já, abych si udělal ty baťušky, tak tady můžete vidět, že tady tento specifický mod na ty baťušky, mimo klasických tady těch upgradeů a baťušků, přidává i takovou to jakože nit a potom ten nějaký vylepšený leather, nebo jako bound leather a potom ještě tuned leather. A tady ty všechny věci budeme potřebovat na kraftění vždycky toho batušku. Ale asi úplně první věc, kterou asi udělám, je tak je tady ten sewing table, což je vlastně jakože něco jako crafting table, ale specificky na ty batušky. Tak rotten leather, ok. A tam možná to bude i jenom s tím rotten leatherem, nemusím to podle mě vypejkat, ne? Jo, tak sewing table, ok. Dostali jsme achievement, ale já neumím šít. Já ho tady plácnu hned vedle mý postele. A jo, takže tady se musíme dávat nit a ta se kraftí takto. To si taky možná můžu rovnou udělat, protože proč ne, že jo? Tak a to plácneme sem. A my vlastně, aby jsme si udělali jakýkoliv z tady těch baťušků, tak potřebujeme tady ty nůžky, tady jednu nit, tři vlny, což by snad nemuselo být tak těžký. Ale potřebujeme pět tady toho ledru. A momentálně žádný leather nemám. A tady ten leather se vykraftí z tady toho bound leatheru, když se vypeče. A ten se dělá z klasického leatheru. A myslím, že to použije i tu nit. Takže momentálně asi půjdu najít nějaký krávy a nazbírám nějaký ten leather, no. Tak po cestě tady můžu rovno ještě vzít nějakou měď, protože ta se nám bude později shodit. Kámo, droplí mi nějaká vůbec z kůžu? Halo, jako ze 4 craft 2 kůže, co to má být? Jo, mezi tím, co tady hledám ty krávy pro tu kůžu, tak jsem tady narazil na nějaký malinký domeček, takže bychom se tady mohli zkusit podívat. Ty jo, ok, fire protection, nice, nějaký i chleba, další rubberduck, ok, to z minulého dílu si možná pamatujete. Tady ty minecarty, abych si je mohl vzít, protože, jak víte, železo je dost vzácný a já si myslím, že tohle se dá s Tinker's Constructem rozpustit na 5 ingotů. Ono vlastně, jestli si pamatujete, tak v minulém díle, když těžíme iron, tak vlastně, když to vytěžíme, tak nám z toho padne jenom takový crushed ore a to se potom vypěká jenom na 3 nuggetky, takže vlastně potřebujeme 3 celý iron orečka na jeden iron ingot, takže to je celkem vzácný ten iron, proto jsem si vzal ty vagonky. Tyjo, tady tohle si myslím, že jsou bloky, které se pod náma propadají, na ty jsem narazil, když jsem těžil, tyjo. No, když neshiftu, tak oni se propadají, tak to si musím dávat tady pozor trošku.
Ještě něco zajímavého tady je? A tak, všechny ty květináče jsme teda rozbili, tak se podíváme ještě, co je tady v ty čestce, ty krásu, to je Ironu. Kámo, tak to je dobrý, to je hodně dobrý. Tak to je asi všechno dobrý, co jsem tady mohl získat, takže asi se vrátím už pomalu domů. OK, jsem teda zpátky doma a tady po ty velký výpravě mám teda solidně zaplněný inventář, což je o to víc, abych si udělal tyho backpack. A můžete vidět, že mám tady nějaký ty stringy jsem nazbíral, mám i nějakou vlnu z ovcí. Pět kůže bohužel jenom, protože jsem fakt moc těch krav nenašel a navíc mi přijde, že z nich padá ta kůže strašně málo, ale snad by to mohlo stačit, jo. Uděláme si tady tu rotten leather, to by se mělo dát normálně vypít na klasický leather a jop. A my teda si uděláme ještě nějaký ty další, jak se tam říká, ty nitě. A z minulé epizody my jsme taky získali tady ten millstone a to si myslím, že když máme takhle hodně ty vlny a hodíme to do toho millstonu, jo, tak nám to dá string, takže to je další způsob, jak můžeme získat string, když budeme mít víc vlny. Tak a my když se vlastně podíváme, tak na to, abych si udělal backpack, tak potřebuju 3 vlny a 5 tady těch ledrů a ty se dělají vlastně z klasického ledru a ty nitě, takže to já tam hodím, jo, 5 jich bylo teda, takže to dám tam, přidáme tam tu niť, jo, a vzalo mi to ty nitě, jo, a tady to bere durabilitu, ok. Takže já to tady hodím klasicky 3 bílé vlny a máme tyho white backpack, nice. Je tady, dostali jsme achievement jako čestka, ale víc přenosné, nice. A vidíte, ono to sice dost malý, ale my si můžeme ještě vyrobit tady jakože upgradey takový. Já když takhle najdu na ten baťužek a podřím shift, tak tady můžeme vidět, že vpravo dole, jakoby, jak to tady ukazuje, tak tady máme tiny pocket, ty tam můžeme dát 3, potom medium pocket, ty tam můžeme dát taky 3 a large pocket, ty tam můžeme dát teda 2 a to by mělo dost zvětšit ten baťužek, protože momentálně zase tak velký není. Nesmíme taky zapomínat na to, že já tady mám ještě 2 tady ty pytle, ty jsou vlastně jako shulker box, že do nich můžu dát věci a potom je prostě klasicky zvednu. Takže já to tady nějak se sbírám a potom se asi uvidíme někde tady, no. OK, takže nakonec jsem ještě sehnal nějaký tady ty kůže, takže si můžeme udělat ještě jednu tady tu large kapsu. Už jsem to pomalu začal tady plnit ten backpack, takže ještě ho můžeme jednou teda zvětšit a jo, tam přidal jeden celý další řádek, takže to je opravdu fajn. OK, takže tohle by měla být snad poslední věc, kterou si potřebuju vzít, jo. Mám úplně nadspaný inventář, úplně ultimátně. Mám tady 2 plný ty pytle a můj backpack je taky absolutně plný. A teď se teda stačí jenom vypravit tam, kam se já chci zabydlet. OK, myslím si, že jsem teda našel místo, který se mi jako líbí na zabydlení. Vypadá to tady fakt hezky. A bonusem je, že hned konc tamhle vedle máme vesnici, ty jo. Můžete vidět, já když otevřu mapu, tak minule jsme bydleli tady, na tom ostrovku, takže jsem šel tady, tady sem a tady tento světlej biom, jo, ten se mi fakt líbí. Takže třeba tady, položíme tady ty 2 pytle moje a jo, asi, jo, čestky mám tady. Takže já to tady provizorně to tady zatím takhle naflákám. Teď si konečně už můžu vyprázdnit inventář, protože jako běhat tady s plným inventářem, to je jako děs. Položím si tady postel třeba sem, nice. Tak, pro tuto epizodu mám ještě v plánu postavit si tady nějakou, konečně nějaký domeček nebo nějakou bejsku, něco v tom smyslu, protože jako, když tady spím každý den pod širým nebem, tak ty mobky mě celkem často otravujou, no. Ale předtím, ještě než tady začnu něco stavět, tak máme tady jako fakt dost stromů všude možně, takže proto já mám jedno takový malý řešení. V předchozí epizodě my jsme si vycraftili tady tu mechanical saw a já, když podřím Bčko a inspeknu to, jo, tady můžete vidět, že to může rozřezávat třeba logy na plenky a takové blbosti, ale já to použiju trošku jinak, já to použiju, jestli to tady taky je ukázaný, ne, není, OK. Já to nebudu použít jako takhle ze zhora, ale já to položím takto, na bok, ale budu potřebovat ještě předtím si vycraftit jednu věc, takže kde mám crafting table, tak to by bylo a hop. A ještě potřebujeme pár dřeva, jestli to někde mám. Počkat, jo, bylo tady. Yes. Tak, teď už teda konečně si můžeme udělat tady ten hand crank. A to je vlastně, jak jsem měl to mlýnský kolo z minulého díla, tak tohle můžu akorát prostě požívat rukou. Akorát mi to bere hunger, jak můžete vidět. A ono se to vlastně dá využít pro nějaký menší stroje, jako tady to. A já to chci použít tak, že právě díky tomuhle můžu takhle krásně stěžit celý strom za ráz. A
a je to strašně satisfying jako. Takže já to tady trošku pročistím a vrhneme se na nějaký ten první baráček, I guess. Tak, to byl snad poslední strom, začíná nám večer, tak já ještě tady skočím narychle do postele. A konečně tady máme teda vyčištěný nějaký malinký prostranství na nějaký ten první domeček. Možná bych ještě tady to trošku zarovnal. OK, takže asi po 20 minutách tady placatění země, tak konečně máme nějaký místo na nějaký ten dům. A já bych taky v tomto díle chtěl ještě postavit jako nejenom mou bejsku, ale i třeba větrnej mlýn, protože jak víte, tady to je prostě technický modpack. A na většinu těch strojů budeme potřebovat jakože tu rotační jakoby sílu. Když se podíváte, tak tady je takový blok, který se jmenuje windmill bearing. A když ho inspektnu, tak můžete vidět, že já tady na toto místo můžu přidělat takhle jakože lopatky a potom to prostě bude generovat jakože vcelku dost a i jakoby stresu. Ono totiž různý stroje spotřebují jakoby různě moc toho stresu jakoby, tady v tom modpacku se to jmenuje stres a čím víc prostě strojů budeme mít, tak tím víc potřebujeme vlastně jakoby lepší zdroj prostě tady to, i ty energie, takže bych si tady chtěl postavit nějaký vcelku i velký ten větrnej mlýn, to by nám na nějakou dobu na nějaký ty naše základní stroje mohlo vystačit. Tak proč se teda rovnou nepustíme do stavění? Ještě předtím, ale si chci vycraftit chisel, což je myslím, že tento, a to je klasický stick a iron, takže to je hodně jednoduchý. Iron tady máme, stick si vezmeme někde tady, OK. A tady tenhle blok je, nebo tenhle item je strašně dobrý jakože pro všechny buildery, jelikož já do toho můžu strčit prostě třeba, dejme tomu, oak planky. Já to můžu takhle rozkliknout pravým tlačítkem a ono mi to umožní získat všechny tady ty varianty tady toho bloku, takže to mi tady s tím stavením jako opravdu pomůže. Ještě bych chtěl ale taky zkusit, než začnu stavět, tady sesekat s pomocí tady ty pily jeden z tady těch velkých stromů, tady tento takový ten tlustý, protože jestli to spadne úplně celý, tak to budeme mít jako hromadu dřeva z toho. Tak, to by bylo. A teď on stačí, když tady položím tu pilu takto. A když držím shift, tak ona se položí jakoby obráceně ke mně. Teď na to napojíme tohle. A kam mě z toho crashne hra určitě. Ty kráso, celý ten strom je gone, tyjo. Koukejte. No ty kráso, to je dřeva. Tyjo, dva staky dřeva, tak to by nám na nějakou tu budovu snad stačit mohlo. A proč si teda nedáme rovnou dostavení? Teď mě ale tak vlastně napadá, proč bychom vlastně ten větrný mlýn a mou základnu nemohli spojit do jednoho. Když já si můžu vlastně udělat jakože klasický dům, budu tam mít nějaký jakože bedny na storage, ale vlastně tam můžu mít i takový ty základní stroje, jako je, já nevím, ten mechanický pres z minulého dílu. A prostě budu mít na střeše nějaký ten malinkatý větrný mlýn a budu mi to tam napájet všechno, takže to by mohlo být celkem cool, nemyslíte? Tak, nějaký ten základ toho domu bychom měli, ale trošku mě tady vyrušila taková návštěva menší, hoši, kámo. Já moc nechci zabíjet tady toho hajdalaka s tou vlajkou, protože on by mi dal bad omen a já jsem tady hned vedle vesnice a to by se mi moc nelíbilo. Já udělám takovou trošku zlou taktiku, že nechám je, aby se zabili navzájem. Tak, pojďte, hoši. No, vidíte, a vás dva si, kámo, vezmu já. Tak, máme tady hezky vlajku. OK, tak zpět ke stavění teda. OK, řekl bych, že jsem tak v polovině tady ty stavby a podle mě to vypadá celkem zatím jako dobře. Ono je to taková
jakoby dřevěná prostě bouda nebo něco ten smysl. Ale chtěl bych tady udělat třeba ještě druhý patro a ono bude trošičku možná větší jak tady to spodní, protože tady budeme mít trošku víc místa jakoby do stran a já nevím, tak dodělám tady to horní patro a pak teda asi střecha a tam někde by mohl být ten větrný mlýn. Takže asi tak a já jdu asi teda pokračovat zase ve stavění, no. Za chviličku už bych to snad mohl mít hotový. No, řekl bych, že jsem se možná nechal trošičku unést. Jo. V jedné epizodě takovýhle obří barák. Bohužel, tak trošičku jsem se dal do toho stavení a vznikl z toho třípatrový dům, no. Už je to druhý den, co natáčím tady tohle video, jo. Tak moc dlouho to trvalo. A tak řekl bych, že ten finální výsledek nevypadá zaž tak špatně jako na to, že tady v tomto domku strávíme ještě spousty dní, tak bych řekl, že to není vůbec špatný, tyjo. Teď už bude stačit jenom vzít moje bedny tamhle odtamtať a dát je tady sem. Už jsem si sem přemístil postel a pár pecí, akorát možná si to tady ještě předělám, když tak interiér zas tak speciální není, jo. Tady tohle je teda druhý patro, tady ten cobblestone tady nemá být, to jsem používal jako scaffolding. A předtím jsem neplánoval mít jakoby schody a i na to, jakože do toho třetího patra, jakoby do ty půdy, nebo jak tomu říct. Ale pak jsem to tady nakonec stejně udělal ty schody, protože když je mám tady, já taky můžu mít i ten naproti. Ještě jedna věc, já jsem si říkal, že jestli bych ten dům, jestli bych tu střechu měl mít buď to z takhle z těch cherry woodů, anebo jestli bych to měl stripnout, aby to byla taková ta barva. To mi napište do komentářů, jestli si myslíte, že pro tady tu střechu by se víc hodila tato barva, nebo spíš tady tato barva. Protože asi momentálně absolutně nejsem jistý, kterou z tady těchto dvou bych tam měl nechat. Ono by to bylo když tak hodně jednoduchý předělat, protože můžu prostě vzít sekeru a udělat tohle, že jo. A teď si možná říkáte, proč tady mám takto jakože otevřený místa tady v tom třetím patře. A to je kvůli tomu, že já jsem právě že měl v plánu sem dát nějaký ten větrný mlýn. Takže jsem si říkal, že bych třeba udělal nějaký jakože třeba 4 větrný mlýny. A každý jeden dal jakoby před tady to okno, aby to aspoň třeba vypadalo, že na to ten vítr může foukat. Ono vlastně na tom nezáleží, jestli to třeba udělám pod zemí nebo kdekoliv jinde, jo, ten větrný mlýn. Ale já bych chtěl, aby to tady trošičku vypadalo jako, a že to dává smysl, nebo aby to bylo trošku realističtější. Ještě tady zkusím udělat nějak něco jako pilíře, protože to bych chtěl trošičku podpěru ty střechy. A teď vlastně, když už konečně máme ten dům, tak se vrhnu na ty další věci, co jsem měl tady v této epizodě ještě v plánu. Za prvý vezmeme tady ty čestky dovnitř konečně. Tak, to by bylo, už tam nic nemám, teď to jenom ten zbytek hodím tady sem. Zatím to nemám vůbec nějak rozstřízený, to si udělám potom třeba mimo kameru. Ale teď teda ještě jsem chtěl udělat jednu věc a to je dát si sem nějaký světla, protože momentálně tady mám jenom jednu malinkou torčičku. Vykražil jsem tady nějaký lanterny, sice jsou hodně drahý na železo, ale já jsem tamhle v té vesnici našel Iron Golema, takže nějaký to železo bude mít i z něj, takže by to snad nemuselo být tak hrozný. Tak, spodní patro by bylo tak nějak osvícený, teďkon tady toto druhý, na to si budu muset vzít ještě takhle splenky, jelikož tady to jsou slabě, tak na to bych to postavit nemohl. Tak a teďkon tady na tu půdu. Tady budou stačit klasický torčky, protože tady moc často stejně ani nebudeme. Tak, to by bylo. A teď si tady trošku musím pouklidit, protože momentálně to tady mám rozložený absolutně stupidně, tyjo. Tak, potřebuješ nějaký dřevo, tak si tady zase půjdu skácat nějaký z těch velkých stromů. Tak, to by nám na nějakou dobu mohlo snad vystačit. Řekl bych, že 44 truhel by snad mohlo stačit až jako na hodně, hodně dlouhou dobu. A teď musíme vybrat, na jakou stranu bych si ty čestky chtěl dát. Možná by bylo dobrý, že když takhle přijdeme z toho vchodu, aby jsme to měli hned před náma ten storage, takže já tady posunu ty pytle a pláceme sem nějaký ty bedny teda. Tak nice, vyšlo nám to hezky přesně, tyjo. Tak, crafting table, ten bych si dal třeba tady sem, protože proč ne? Jo, tady máme jednu blokovou díru pod tím domem, ale to je v pohodě. A pece, kam bych si dal pece? Ty jsem tady taky někde měl. Tak, 3 pece by mohly být tady, to by bylo. Tak, všechno jsem si přendal tady do prvních dvou čestkách tady nalevo. A teď se teda můžeme vrhnout na asi tu poslední věc, kterou jsem dneska chtěl ještě stihnout a
To je udělat si ten větrný mlýn na ty půdě, takže já si tady vezmu nějaký věci z toho createu, asi si to trošku přendám do nějaký jiný čestky. Jo, můžeme tady vidět ten windmill bearing, to jsme získali v prvním díle hned na začátku. A ty budeme vlastně 4 potřebovat a já vám to ukážu, jak to tady funguje. Jak když podržím Včko, tak jo, tady to napojíme ten windmill bearing, jo, tady se přidají ty lopatky, jasný, jasný. Bohužel budeme potřebovat i nějaký slime ball, aby jsme mohli si vykraftit lepidlo a sdělat to všechno dohromady, protože ty bloky takhle samostatně jakoby držet nebudou, že jo. A kvůli tomu budeme muset udělat taky ještě pár věcí, takže já si budu muset znova setupnout tady svoje věci, tady svoje water wheel a tak. To jste mohli vidět v prvním díle, jak to vypadá. A budu potřebovat tady taky ten millstone, protože ta věc, co jsem říkal, že glue potřebuju, tak glue. A můžete vidět, že se kraftí ze 2 slime ballů, jednoho železného plátu a jedny železné nuggetky. A tady to železo jako není žádný problém, ale u těch slime ballů je to trošku horší. Protože od té doby, co jsem začal hrát, tak jsem žádného slima nenašel, ale máme tady právě že i alternativní způsob, jak to můžeme získat, a to je za pomoci tady těsta a lime barviva. Těsto je jednoduchý, to prostě potřebujeme jenom kyblík s vodou a mouku. Mouka se získává normálně, že můžeme tady v tom mlýnu vlastně jenom rozemlet mouku, teda vít. To nám dá mouku, easy. A vlastně to zelený barvivo, to můžeme prostě normálně z bílého a zeleného, a to zelený můžeme taky třeba, že rozemeleme tady, já nevím, květinu a můžeme dostat to barvivo, nebo sea pickles. Z toho můžeme, co získáme vlastně i lime. Tak, udělal jsem si tady malinký jezírko s vodou, abych mohl od někať tu vodu brát. A já si teď teda zapojím tady to moje vodní kolo, stejně jak minule. Musíme to tady vykopat, aby to bylo co nejvíc efektivní. Ještě to tady trošku hlínou zadělám, aby mi to, ta voda tady všude netekla. A hop, nice. Tohle je jenom dočasný setup, protože já potom budu využívat tu sílu z těch větrných mlýnů. A teďkon spotřebuju vlastně si udělat jenom nějaký jako základní ty věci, takže to tady dělám takto špatně, no. Tak, zapojíme si tady ten mechanický presovač. A jo, tady tohle vyměním zase za to osupený kolo. A hop. A sem pláceme ten mlýn. A já potřebuji nějaký vít, já si myslím, že tady v té vesnici by snad nějaký měl být. Ok, žádný tady nevidím, ale tak můžeme si ho klasicky, že jo, vypěstovat sami. Tak, to by mohlo stačit, zaplentíme to tady. A já jsem se díval, že tady z těchto rud, který jsem si v minulém díle natěžil, tak tady z tohoto se dá dělat, když to smíchám s pískem a s tady tou druhou rudou, kterou mám, tak z toho můžu vykraftit něco jako takový bone meal nebo něco takového, akorát by to možná mělo být lepší, si myslím, tak to by mohlo zatím stačit, protože ono nám toho to udělá jako opravdu dost. A teď když na to kliknu, jo, je to jako bone meal. První sklizeň byla hotová. Tak, to by snad nám mohlo už konečně stačit, bych řekl. A 32 obilí, to je tyjo víc než potřebujeme. Tak já to tady hodím do toho mlýnu, třeba aspoň, aby nám něco zbylo i na chleby, tak si třeba tady, tak tam hodím třeba jenom 9, tak hop. A zelená barva, zelená a bílá barva, takže bílá bych řekl, že by mohla být tady z tohoto, ukáž, millstone. Jo, tady máme šanci, že nám vypadne bílá, tak to já si pár těch kytek vezmu tady. A tady z toho rosebushe, tam je jenom 5% šance, aha. A tady u těch klasických popís, tam je taky 5%. Tak těch červených si vezmu pro jistotu víc, protože já potřebuji tu zelenou barvu jako 100%. Tak, máme teda tu mouku z toho a teď ještě teda něco na tu zelenou barvu, takže pojď. Tak pojď schválně, dáš mi zelenou a jenom červená, dej mi zelenou, come on. Oh wow, tyjo, on tady je v mým baráku creeper, ain't no way, tyjo. To snad ne, kámo, kde ses tam vzal? Možná bych měl zavírat moje dveře, co? Tak pojď, dej mi zelenou, nice. Tak máme teda zelenou a bílou, z toho já udělám lime a já si teď potřebuju sem dát ještě to depo a udělám si z jednoho železa si uděláme teda placku. Tak a teď klasicky v crafting table, když spojím to barvivo a to těsto, tak nám to dá slime ball, yes. A máme super glue, nice. Vlastně tady u toho můžete taky vidět vlastně, co to dělá. Když máme třeba něco, co se točí, tak prostě to tam můžeme takhle použít a na to můžeme prostě přidávat další bloky a ono to bude takto prostě jednoduše držet. A nebo myslím, že se to dá i označovat nějak jakože a já nebo něco takového. A teď se teda vrhneme na ty větrné mlýny.
Windmill bearing. A to si kraftí z nějakého polish stoneu nebo něco. Se shaftu a tady si tohoto. OK. Takže vlastně potřebujeme jenom shafty a v tom případě já si musím ještě přidělat nějaký ten andezit aloj, protože mi tak trochu došel. Tak, vycraftíme teda nějaký ten andezit aloj. A hop, nice. Z toho si uděláme teda pár těch shaftů. A teď teda na ten windmill. Na to nejdřív potřebujeme tady to turnable, OK, takže slab a ten shaft. A hop. A kolik jich potřebuju? 1, 2, 3, 4, to by mělo stačit. A teď konc nějaký polished něco, OK, tak si podíváme, co tady máme. Limestone, bude to se slimestonem. Oh, nice, funguje to s limestonem. Teď teda, jo, já jsem si mohl udělat jenom 3, když jsem chtěl mít 4. Teď teda, jak to teda umístíme tady? Já bych to chtěl nějak, aby to šlo vidět zvenku klasicky, ale v tom případě já bych to musel udělat nějak, třeba asi takto nějak? A můj krumpáček on. Já jsem zjistil, že tady z toho orečka, to nějaký Kertus Quartz nebo něco takového, tak on se z toho dělá dát nástroje dělat normálně. Takže teď on to používám na krumpáče. On to má celkem dost durability a těží to taky celkem rychle, takže to je celkem v pohodě. A já bych to chtěl teda ten windmill položit asi takto, řekl bych, že ano. A stejně tak na všechny ty 4 ostatní strany. A poslední a hop. Tak, teď ještě to musíme všechno přivést do jednoho místa, tu jakoby rotaci. A já přemýšlím, jestli to chci dávat jako prostředkem dolů, nebo spíš u nějaký stěny, jakože třeba tamhle u ty stěny spíš. A já nevím, možná by to bylo lepší aj. Tak, udělal jsem si ještě tady ten gearbox a já ho plácnu tady sem. Ono to vlastně spojí všechny ty 3 síly dohromady. A já bych možná vzal 2 ozubený kola, dal je takhle pod sebe, ukáž, hop. Nice. A tady bych to přivedl tady k ty stěně. Já si udělám ještě nějaký malý ozubený kolo. A ještě si udělám nějaký ty andezit časí. Teď, když půjdu tady sem, tak to můžu napojit tady na tu tyč. A takto. A když mě to tady bude trošičku zavazet tady kvůli tomu. To nevadí, tak tady na této straně asi mlýn nebude, bude jenom tady na těch 3 a tady to bude vlastně povede dolů. Tak, tady dole si to můžu přivést, teď takhle hezky sem. A tak, nice. A na to my potom tady budeme moc napojit všechny mašiny, kterými budeme tady chtít mít. Tak a teď teda ještě poslední věc, my na ten větrný mlýn budeme potřebovat lopatky, protože čím víc těch lopatek tam bude, tak tím jakoby lepší. Nebo tím víc energie vlastně ten windmill bude dělat. Jo, sail frame se to jmenuje. A my na to potřebujeme jednu vlnu, sticky a nuggetky. A udělám to 2, OK, OK. Takže já tady půjdu ostříhat nějaký ty ovce. Naštěstí jich tady na tomto místě je zrovna celkem dost. Tak, 17 vln by se zatím mohlo stačit. Beru naše poslední železo, už tady žádný nemám a na to byly potřeba ještě sticky, ty tady mám, OK. A já si to teda vycraftím, hop. A jo, takže budeme potřebovat ještě nějaký železo teda. Tyjo, pardon za vyrušení, ale tady ten zombík má na hlavě prostě tu kačenu. No way. No nic, zpátky k věci, já jsem tady chtěl teda vzít nějaký ten raw, nebo crushed iron ten a já si to tady hodím do pece. A to by snad teda mělo už stačit. Yes, takže 38 tady těch lopatek. Já si vezmu ještě třeba tady tohle, I don't know. A půjdeme teda zpátky tady nahoru. A my to tady můžeme takhle hezky plácnout. Tak, to by měl být. A teď by jenom ty lopatky, když já takhle si teda nechci, já chci, aby byly k tomu přidělaný. Ale vlastně, teď mě napadá, že k tomu, aby jsme to tady otočili, tak my můžeme využít ten wrench z toho minulého questu, jak jsme plnili. Já když si ho takhle vezmu a budu to chtít otočit, tak bude stačit, když na to takhle hezky kliknu. Nice, jo. A teď to můžu hezky takhle položit. A když držím shift a kliknu na to, tak ono se to takhle hezky automaticky sebere. Vypadá to, že takhle budeme mít hezky 12 jich teda. Jo, 12, takhle 3, 3, 3, 3. A to stejný teda uděláme i tady na druhé straně. Tak, zase to hezky můžeme prodloužit. A raz, dva, raz, dva, raz, dva. Ještě tady. A ne, takhle jsem to položit nechtěl. A hop. A oni nám zbyli jenom 2, takže nám to vyšlo, tyjo, jako celkem dobře. A já teď chci zkusit, jestli když na to kliknu,
Oh, yes, já na to ani nepotřebuji to lepidlo. Já jsem myslel, že to budu muset slepovat, ale ono vypadá, že když jsou ty lopatky přidělány jakoby přímo tady k tomu bloku, tak to asi není úplně třeba. A my teda můžeme zapnout ještě tady ty... Okej, nemůžeme. Já jsem si všiml, že když je normálně zapnu, tak oni se nám takhle rozbijou, ale ono to je asi tím, že ono se to točí jakoby na druhou stranu, ale naštěstí, já když mám takhle v ruce ten reč, bez toho bych to nezvládl, tak já to můžu, takhle ne, když scrollnu, tak to můžu otočit vlastně a teď už by to mělo jít normálně zapnout, yes. Tak a máme tady vlastně tři větrný mlýny. Ono se to vlastně jako točí ultra pomalu, jak můžete vidět. Ale vlastně ono nám to dokáže jakože napojit o hodně víc těch strojů, protože to má prostě jakoby větší sílu než klasický ty vodní kola. My vlastně ani můžeme zrychlit to, jak si to rychle točí, jenom za pomocí prostě velkých a malých kol, to bych taky mohl ukázat. Jak když takhle napojím na to velký kolo, sice to je teď zabagovaný do stěny, ale to nevadí, a dám tady zase na to malý kolo, tak vlastně kvůli tomu, že tady to kolo je větší a tady to menší, tak logicky se tady to menší bude točit rychlejc. A teď vlastně, když můžu napojit jakoby zase velký kolo na to malý kolo, můžete vidět ten rozdíl, že tohle se točí rychlejc jak tohle. A můžu to udělat znova, zase na to, tady na to teď konc, můžu nastavit zase malý kolo a vidíte, že ono se to prostě postupně zrychluje. A když to prostě udělám jakoby hodně krát, tak můžeme dosáhnout fakt jakoby hodně velký ty rychlosti. Řekl bych, že v této epizodě jsme toho stihli jako udělat opravdu hodně. A možná to je i tím, že jsem tu epizodu točil více jak 2 dny, tyjo. A pokud by vás teda zajímalo, jak jsme s tím modpackem začínali, tak se můžete podívat na předchozí epizodu na mém kanále, to byste tam měli hned vidět, jelikož to bylo úplně moje první videjko. A v příštím díle teda se asi vrhneme rovnou tady do dalších těch questů. Já jsem sice v minulý epizodě říkal, že se na to podíváme dneska, ale já jsem prostě dneska měl absolutní chuť na stavění. Takže aspoň teď máme teda kde bydlet a doufám, že se vám videjko líbilo. Jestli jo, nezapomeňte nahodit like a odběr. Budu za to fakt moc rád, protože mám zatím jenom tady malinkých 1000 odběratelů, takže jsem za každého jednoho nového diváka moc rád. A pokud ti tohle videjko přišlo zajímavý, nebo se ti aspoň líbil tady ten můj baráček, tak nahoď like, protože já mám v plánu z tohoto modpacku udělat jako spoustu dalších videí, tak aby ti náhodou jako neutekli. Tak jo, měj se hezky a ahoj.